Jubilejních 20 let letos oslavil takzvaný společenský ples v Dolních Dunajovicích. Společenský ples již 20 let organizuje klub důchodců z Dolních Dunajovic. Dva roky nazpět se ale rozhodli vytvořit spojení s krojovanou chasou, čímž vzniká unikátní atmosféra. Společenský ples je zábava, kde se bavíme a my důchodci už teda opravdu máme 20. jubilejní a už v loni a letos jsme to spojili s mládím, s naší chasou, kteří nám přetancovávají, v loni tancovali moravskou besedu a letos tancujou slováckou besedu. Co vás vůbec vedlo k tomu spojit to právě s chasou? No, vedlo nás k tomu to, že je to příjemné, když vlastně stáří se propojuje s tím mládím, takže jsme to zkusili, loni jsme to zkusili poprvé a osvědčilo se nám to, takže z toho důvodu to znovu teda jsme letos opakovali. Letos je to 20. jubilejní ročník, slavíte to nějak? No tak snažili jsme se právě i tou výzdobou a vlastně každý návštěvník, který přijde, obdrží malou plaketku ve tvaru nálepky, kde je teda 20 a ženy, jak jste si všimli, květinkou do vlasu. Jubilejních 20 let se tedy odrazí jak na výzdobě, tak na lidech. Je to teda ples důchodců primárně. My jsme se k ním přidali, protože účasti byly slabé, jak na našem, tak i na tom plese důchodců, tak jsme to spojili dohromady a vypadá to docela jako úspěšná akce. My máme teda přetančení slovácké besedy a potom v průběhu celé akce teda bavíme, samozřejmě klasicky tancujeme s nimi, budeme mít jedno solo a vyzýváme k tanci, aby tady byla zábava. Dál v programu nám bude hrát právě naše kapela, jsou to letos Hornobojané a pak už je to dál na nás všech, jak si to uděláme. Co na propojení důchodců a chasy říká pan starosta? Za mě je to naprosto úžasná záležitost, že to propojení takhle existuje, protože ti důchodci se třeba mohli vybavit sami, ti mladí také. To propojení, které tady existuje, si myslím, že tomu dává úplně jiný náboj, úplně jiný prostor. Obecně podporuje všechny spolky, které tu máme a například tady tento ples důchodců jsme podpořili tím způsobem, že kromě toho, že tu mají sál, že tu mají teplo, což byl trošičku problém, protože se nám, jak se to stává, když právě něco máte načasováno, tak se může něco takzvaně vyvrbit, tak nám se pokazil kotel včera večer, byla tady zima, ale naštěstí máme v obci odborníky, kteří to dokázali opravit a dneska se tady máme. Obec podpořila samozřejmě ten ples nějakou výzdobou, kterou tu máme, tím, že tomu dala nějaký jiný náboj, protože to je přece jenom 20. výročí a také podpořila nějakou formou tombolu, což podporujeme obecně i jiné plesy nebo jiné akce. Jedná se tedy o spojení, které ze všech stran jednoznačně funguje. Sál byl plný stejně jako minulý rok a to samé platí i o tanečním parketu, kam lidi nahnala hudba od Hornobojanů. Jedinečná atmosféra tedy nechyběla ani na 20. ročníku společenského plesu.